Pepişik, şapayı kakişik, tetete, testete, estağfurullah patete, ya da patet ne bulu, ne bulu, ne bulu, şişi de mayno, ay nişko, şişi. Ne bueno. Ay nişko ne demek, o devam, o devam, anlaş şişi de mayno. Ty ještě řekni, jak se jmenuješ. Tataka. A dál? Šelková. A kolik ti je? Dva, dva, tři. Takhle tři ti jsou? Jo. A do jaký třídy chodíš ve školce? Na hovu. Co? Tam je Květa. Květa. Tam jak je pančeka Květa? Jo. Jo. A jaký tam máš kamarády? Kyslinku, kyslinku. Linda. Linda, Emma, a už Honzík. Honzík taky jo. Linda. Tak jo. A jdeš spinkat? Tak. Jdeš spinkat? Tak dobrou noc. Že ty je papám. Tak řekni ahoj. Ahoj.